Dámy a pánové, toto je krátký astrologický komentář na poslední týden v březnu 2020. Natáčím vám jej, protože mám dobré zprávy a astrolog je šťastný, pokud může své bližní povzbudit. A nyní je čím. Na nebi není žádný planetární konflikt. Spojení Marse a Pluta v konjunkci ve znamení Kozoroha má sice nutkavou povahu, nutí nás dělat, konat, jednat, což asi dává smysl vzhledem k tomu, že mnohé se zastavilo, zpomalilo, zbrzdilo. Připouštím, že o víkendu se na nebi objevuje podobná konjunkce Mars-Saturn, která bude úřadovat zejména v příštím týdnu, kdy se bude březen lámat do dubna. A tam pravděpodobně zazní různé náročné zprávy. Jo? Ale pokud si odmyslím tyto dvě planetární spojení, Mars-Pluto a Mars-Saturn, tak Merkur je na tom velmi dobře, Venuše je na tom velmi dobře. Co to znamená? Myšlení se dostává do správné kondice. Merkur je v intuitivním znamení ryb pod sextilem Uranu, což se sebou přináší rychlé, správné, přesné uvažování, vyhodnocování situace. Věcnou, přesnou komunikaci, zdárné cesty, telefonáty, které mají výsledek. Lidé se pochopí, zboží běhá kam má, objednávky proudějí, peníze taky. A za to jsem moc rád. Venuše ve znamení býka ukazuje na klidné vztahy, laskavé vztahy. Ti lidé, kteří mají být spolu, mají se mít rádi, jsou spolu a mají se rádi. Venuše harmonická k Neptunu ukazuje na lásku schovývavou, slitovnou, obětavou. Jo? Směrem k víkendu Venuše půjde do trigonu na Jupiter a Pluto. Síla lásky, síla lidství se tam bude projevovat. Jinak čtyři planety z deseti se nacházejí v pracovních znameních. Pracovní znamení jsou Beran, Panna a Kozoroh. A v Beranu je Slunko, v Kozorohu Mars, Jupiter, Pluto. Takže my si sice hodně odpočineme, zbavíme se stresu skrze karanténu. Je možné, že jsme žili jako šílenci poslední měsíce a možná i roky. Ale ta pracovní, aktivní, zodpovědná energie na nebi je a podporuje nás, abychom se nezastavili úplně. My se nejdřív báli nemoci, teď, když naše vláda a krizový štáb nastavili opatření, která se dle mého soudu velice podařila, tak přichází chvíle, abychom začali přemýšlet o ekonomice, o tom, že nechceme, aby se úplně propadla. Tak jo, moje milí, budu vám povídat více v souvislosti s měsícem dubnem, ale koho z vás tento astrologický komentář na konec března potěšil, potěšení je na mé straně. Jako astrolog pracuji každý den, konzultuju, posílám videokurzy, nezahálím. Děkuji, že se díváte. Mějte se moc dobře. Tonda Baudyš.